třeba nepochopil jako. Já jsem na to 50 dal, jsem tak nešel. Na čem? No tak jednou rukou snač. Jo. Ty vole, co páde bych nedal. To dal odklenou snatch, dal to nějakých 170. To jsi dobrý. A ty to říkal 180 snač. Krása, vole. Na pěkný. Super. Dáme mu 110 vatů. Bomba. No, kolik to bylo? 140? Jo? To bylo krásný. Vypadlo jedno. Počkej. Dělej. Bude. Loupni to tam, dělej. Pojď, dotáhni to. Jak když venčím psát, ty vole. Super. Tak jako ono po tom včerejším výkonu. Můžu si učit tvůj banda, nebo já to dám. Ne, to je dobrý bod. Video ala stereo. Tak boje. Dělej. Ještě můžeš. Ještě. Jeden, ještě dvě. Čo? Jedeš. Ono jako já nemí ty nohy, ale jsem úplně píči, vole. Tak ten Burně. Jali, dělej. Ještě můžeš. Pojď, jedem. Ještě nemáš strop, dělej. Teď jsi se rozjel teprve, teď jsi se rozjel. Dělej, pojď. Pořád můžeš, pojď. Dělej. Ještě tam jedna. Dělej, můžeš. Nebuď línej. Pojď. Jo. Super, pojď. Paráda. Hej. Pohodový. Dvě byly, ne? Já do více neumím teda. Mám jenom do 10. No jasně. Krásný, paráda. Pojď, jak nic. Super. Pořád, dělej. Nadechni se pořádně a dělej. A dělej. A na hodu, pojď, jedem. Super. Flouka trošku to. Pojď, dělej. Teď už je tvoje. Pojď, jedem. Hlavní nádech, dělej. Pojď do toho, makej. Žádný strany. A pojď, jedem. A zaber vši. A zaber, pojď. Jedeš. Super. Teď jsem díl. Dělej. Tak dělej. Netancuj, nadechni se. A pojď jeden. Dělej. Musíš. A dělej. Pojď ještě jeden, dělej, dvojka. A jeden nahoru, dělej. Pojď, dělej. Se bojíš mu šláhnout do pytle, viď? Ale fakt jo. Pořádný nádech a bůh. Si máme hodně Vojtičku. No jo. Expanderium. Máš nohy hrozně vzadu. Hej, Áňa.
Já. No počkej, tak tam přikládáme kilo, ne? To minimálně. Čus. Tak pojď, Mílo. Swing kettlebell. Jedem. Easy špízin. Dobré to je. Mňam. Výborný. Lahůdková záležitost. Kluci, jede ještě někdo? Tohle? Ne, jsme všichni. Se bojíš mu šláhnout do pytle, viď? Dělej. Výborně. Super. Ale na tom je pravda, že tady na tomhle trefpadu jako je to trošku jako jiný. Takže 267. 267 kg. Pojď, prasy. Pojď. Dělej! Yes! Ale oni mají ty Apollo 20. Je to nuda. Jedem, hop. Šup. Dělej, vystřel. Ještě. Jdeš? Tak dáme? Jo, ještě Zkusně, a oni jako máš pravdu, oni tady na tom, jak tam jsou ty broubečky, takový fíl. Ale já mám teda, já mám ty... Je oni fakt jako trošku klouzí. Já mám normálně klasický No, textilní, jestli chcete. No, textilku si... No. Tyhle si takový dál. No, ty jsou nejlepší. Ale jako na normální ose. V životě. Já úplně, ale deadlift nejlepší pro mě je poskočka. To je úplně největší paráda. Jo, kdybych si chtěl pustit. To je úplně super. Kdybych si chtěl pustit. Nikdy jsi nezkoušel? Já taky ne, já taky ne. Jako gumička na ruce. Ahoj. To tě fakt chytne a prostě nepustíš to, ani kdyby si nevincoval. Tak pojď. Ale v ruce jedeme. Jak víc, dvojka. Bu. Jo, to je easy. Easy, jo. Bu. Šup. No, trojka je nic. To jeli všichni? Ne, ještě já. Jo, tak pojď. Ti to vezmu. Takový hodně egoistický. Je to egoistický, no. No je. To mě vyhovuje. Je to dobrý, vole. Udělal ti to radu. Dáš nový Pokémony. To tady, vole. Ahoj. 40 hodin. Co když je tady příspěvek, tak už nepotřebujete díru natáčet. To bude vypadat, že Jo, to je train hard, no. Najednou východníš jinak, ty vole. Hele, žádný pozdravy, líbačka až potom, ale zvedačky, jo. Nemáš celý tým, co nejlepší lepší. No to bych neřekl, ale... Čau. Tak jedem. Mílo, představ si u toho kettlebell. Dělej. Každý naše kadící peny tam. Pojď. Stálý, vole. Tak dáš, ale dělej, musíš, pojď. Tak dělej! No! Pojď. Dělej, jedem. Pojď, dělej! Podvíj se s ním. Bude na sese, dělej. Pojď to zvedneš. Pober se, dělej. Jo! A ještě jednou. A ještě třikrát, ale je minuze. Svinko. Kámo, ale jako 310 přece nebudu natáčet, ne? Ale pohled, taky byla trošku jiný období, když jsem to zvedl. Tak jo! Ne, to video. Na to dám. Ty vole, o tom nepochybí, pane. No, máš tady nějakou čučku se sviněnou. No, strašně, vole. To jestli jsi mi to natočil s touto zasranou čočkou a dáme ty, jo, to je krásný. Jo, ty piso, jo. Tak pojď ty kurva. A dín! Tak pojď, jedem! Pojď. Nic tam není do píči, dělej. Pojď, ale! Pevni to, ať je! Ještě jedna půjde, jo? Pojď! Pěkně! Klapka, kamera. Dělej. Dnes můžeš. Pojď, máš na dobrou písničku docela. Davaj. Tak pojď. Pojď, jsi tady dneska pro vyšší číslo. Tohle si zvedal v družině, ty vole. Pojď! Dělej, musí! Na srdce, ty vole. Dojde, máš silný nohy, tak pojď.
ty trhačky do píči. Bomba. Krásný. Kolikte? 304. Dělej, jede. Bude. Bude. Už je tvoje. Dělej, chceš, je tvoje. Jenom tvoje. Pojď, brácho, kurva! Pojď! Hej! Pojď, dělej! Já to možná zkusím. Pojď, to se jdeš jak hovno, Mílo, pojď. Jede, osmi. A pojď za ven. Nechá. Pěkný, ty vole. Bez pásku, bez ničeho, ne, ty vole. Pásek mám. Jo, pásek má. To byla bomba. Bam. Super. Pojď ty zvíře. Jseš barbar, vole. Dělej, zaber. Nesmíš to vzdát, pojď. No, vole, já ti to říkal, vem si trhačky, ty vole. Ale super, super výkon. No, super. Mozouly. Super. Mozouly. Ukaž Dneska mozola. už je to v píči, no. Ukaž nám ten mozol krásnej. Ty vole, ježiš, tak to je ale ošklivé. Ale seš zvíře.